pátek 5. června navštívil nošovickou automobilku ministr dopravy pan Dan Ťok. Jeho program byl bohatý. Po příjezdu se sešel s vrcholovým managementem společnosti, poté s nimi poobědval vynikající korejské menu a dále si prohlédl výrobní závod. Já jsem velmi překvapen, velmi milé překvapen. Ten závod se mi líbí. Já si myslím, že tady je vidět, že i v České republice dokáže firma Hyundai držet svoji tradici, kvalitu. A musím říct, že má být na co management, firma i všichni zaměstnanci hrdí, protože je to úžasná firma. Co pana ministra zaujalo v HMMC nejvíce? Kromě toho, že děláte úžasnou techniku, tak mě zaujala bezpečnost, čistota. Myslím si, že to jsou ty aspekty, kdy při vysoké míře bezpečnosti a čistoty se dá dělat ta technika tímto způsobem. Společnost HMMC zaplatila za loňský rok daň z příjmu ve výši 1,6 miliardy korun a stala se tak 5. největším plátce daně v České republice. Nejen, že jsme významným zaměstnavatelem, ale výraznou měrou se také podílíme na tvorbě veřejných finančních zdrojů České republiky. Pořadí 10 největších plátců daní z příjmu je následující. Udělejte si 27. června čas. Srdečně vás totiž zveme na dlouho očekávanou akci Hyundai Family Day, letos s podtitulem Návrat k Tucsonu. Tucson je nejen město, které leží v americkém státě Arizona, ale také náš nový model, který začínáme vyrábět. Family Day tradičně nabídne zábavu, spoustu soutěží, dobré jídlo a pití. Akci bude moderovat Petr Rychlý a jako zlatý hřeb večera vystoupí slovenská kapela No Name. Stánky s občerstvením budou nabízet česká jídla i speciality korejské kuchyně. Pro děti je připraven bohatý program, včetně atrakcí a jízdy vláčkem. Během akce si mohou návštěvníci zdarma prohlédnout i náš závod. Akce Hyundai Family Day se pořádá pro vás, tak si ji nenechte ujít.